jenom ta červená. To pro nás není žádný problém. Vidíte, když se to umí, tak je to hračka. Nám to s holkama šlo opravdu krásně a já mám pocit, že by bylo možná úplně nejlepší, že bychom tady spolu založili speciální bludišťácký tým. Pak by ale hrozilo, že bychom my s holkama vyhráli opravdu všechny ceny. Já vám teď nabídnu ty opravdové soutěžící, kteří mají v nás teda těžkou konkurenci, ale doufám, že dneska obstojí. Tady jsou! Nazdar, kapitáne, ahoj nováčci. Můžu mít takovou otázku zvídavou? No. Co vede všechna ta družstva, která k nám jezdí, k tomu, že se v tak hojném počtu hlásí do bludiště? No určitě ceny. Takže vaše hlavní motivace ceny. Jasné. Co ještě kromě těch cen? Tak určitě zkusit si to. A je to víc než třeba ty ceny? No, tak... No, neříkáš to moc jistě. Vy jste přijel určitě zviditelnit hlavně. Dostat se co nejdál hlavně v té soutěži. A možná ještě zvýšit počet svých faninek taky. Co? No. A jak je to u tebe, hlavní důvod? Tak ty ceny a určitě zkusit si to, jak to tu je. A tak. Jasně, máte na to, abyste dneska zvítězili? No, tak určitě. Přivezli jste taky video? Video máme. Super, tak se na to pojďme podívat. Tady je video. Halo, halo, já jsem Honza a jsem maskot Čupíku. Nacházíme se ve městě Hlučíně. Toto město bylo založeno ve 13. století Přemyslem Otakarem II. Pojďte, ukážu vám pěkný výhled. Jsme na Vinné hoře. Je tady krásný výhled na Štěrkovnu, na celé město Hlučín a na 4 základní školy. A tamhle vzadu je ta naše. Pojďme se na ní podívat zblízka. Tak já jsem Kamil a bydlím v Kosmicích u Hlučína. Mezi mé koníčky patří fotbal a počítač a jsem kapitán družstva. Ahoj, jmenuji se Katka, bydlím o kousek od Hlučína ve vesnice jménem Dobroslavice. Mezi mé záliby patří hra na klavír, skateboard a sport. Jmenuji se Tonda, bydlím v Kosmicích. Mezi mé zájmy patří fotbal, hra na trubku, ještě hra na počítači, to by bylo tak vše a bydlím kousek od Kamila. Čau, já jsem Honza, je mi 14, mezi mé záliby patří florbal, fotbal a hra na počítači a bydlím v Hlučíně. Vaše natočené video musím pochválit, moc pěkná práce. Máte tady i toho maskota? Máme. Kde je? Za váma. Za mnou je. Nazdar, maskoté. Ahoj. Čau. Musím tě pochválit, šlo ti to skvělé, to uvádění videa. Jestli pak víš a mohl by si zopakovat ten název, který už jsme tam trošku slyšeli. Šuplíci. Podle čeho? Podle naší pančeky Šupíkové. Vy jste tady, já vás tady vítám, takže vy budete šuplíci, já s tím souhlasím, co tvoje úloha dneska, budeš dobrý maskotem. Určitě. Přineseš jim štěstí. No to 100%. Tak, to je fajn. Takže šuplíci, první družstvo. Prosím, tady váš stolek. A já vám taky představím soupeře, který tady minule zvítězil. Boskovice leží na střední Moravě asi 40 kilometrů severně od Brna v okrese Blansko a mají asi 11 000 obyvatel. Je tu mnoho historických památek, hradem a zámkem počínaje a židovským ghettem konče. No a pozor, základní škola, odkud družstvo přijelo, patří mezi největší v republice. Znáte snad jinou základní školu, kterou by navštěvovalo bezmála 1400 žáků a kde by byla třída 8. H? To jsem ještě opravdu neviděl. Ahoj, já jsem Daniela, je mi 14 let, poslouchám hudbu a tancuji hudbu. Ahoj, jsem Jakub, je mi 14 let, moje záliby jsou jízda na kole, lyžování a hra na trubku. Ahoj, jmenuji se Dita, je mi 14 let, závodně hraju volejbal a ráda poslouchám hudbu. Čau, já jsem Zdeněk, my jsme záliby patří fotbal, hrání na počítači a poslouchání hip-hopu. Ahoj. Jasi, uvidíme se v Bludišti. Tohle je Zdeněk, my už se dobře známe, ahoj. Čau. Mohl bys možná pro diváky, kteří vás minule neviděli, zrekapitulovat váš výkon? No tak vyhráli jsme, ale ceny jsme si nevybalancovali. Jak to na konci? No, nešlo nám. Doufám, že jste se na začátku koukali, jak to má vypadat. S holkama samozřejmě. To klidně předvedeme. Byla nějaká speciální příprava, když jste si vzali to ponaučení z minula? No, měli jsme to v plánu, ale nestihli jsme to. Fajn. Tak já připomenu ještě váš název, že my už se známe. Tohle jsou, dámy a pánové, Kujoni. Tady je vaše místo.
No a teď, když už se všichni známe, můžeme rovnou zamířit do prvního kola. Obrázek, tato zaoceánská obrovská loď může někomu přinést 5 bodů, ale taky na ní může vyhořet, dalo by se skoro říct, že na ní může i ztroskotat. Já ji hned přinesu tady k nováčkům. Mrkněte se na to a zkuste mi říct takhle na první pohled nějaký odhad, jak dlouho by to asi mohlo trvat, to skládání. Co ty na to? 10 minut. 10 minut. Tak můžu říct, že to je docela optimistický odhad. Je vidět, že jste tady ještě neskládali. Ta skládačka má asi 120 kousků, takže kdyby to bylo za 10 minut, tak si myslím, že budete určitě první a lepší než soupeř. No, já to nechám otevřené a podívám se rychle ještě na druhou stranu. Vy už se smějete, vy už víte, do čeho jdete. Tak co, loďka, krásná? Krásná. Jak jste dopadli minule? Vy jste byli o něco málo horší než soupeř, no. Tak teď máte šanci to konečně napravit. No, my věříme tomu, že to asi ani soupeř, ani my nesložíme. Proč taková hezká loď? Po zkušenostech z minula, když jsem si říkal taky těch 10-15 minut, mm-hmm. tak... Tak vidíte, bude to horší. Takže nebudeme zdržovat a pojďme rovnou skládat. No a pro vás jsem si nechystal taky spoustu bodů. Začneme tím, že se objeví rozkrývačka a vy mi řeknete, co na ní je. Pokud to budete vědět, tady je. Buďte ve střehu. Jde o hodně, hrajeme o právo volby otázky. A to bude trvat tak dlouho, dokud budete odpovídat správně, ale chci přesnou odpověď. Je to Lendl? Není to Lendl. Že to nebude tak těžké, zkusit mohou obě družstva. Berdych. Červení. Berdych. Tomáš Berdych, správně. Náš Davis Cupový tenista. Uhodli jste to skvěle a pro vás to teď znamená, že si hned můžete vybrat z těchto nabízených oborů. Připomínám hlavně pro vás nováčci, že jednodušší otázky odměňujeme jedním bludišťákem a ty těžší, ty jsou za 3 bludišťáky. Takže? Tak doplň číslici za jedno. Doplň číslici za jednoho bludišťáka. Budete muset trochu přemýšlet. V horní řadě na obrazovce vidíte různá čísla. Dokážete logicky určit, které z těch spodních čísel ve spodní řadě bude pokračováním té horní řady? Máte tam 3 možnosti. 7. Říkáte 7. Proč zrovna 7? Obdva. Je to liché. Je to obdva lichá čísla. No jasně, je to tak. Stačilo si je zrcadlově obrátit. Jsem si říkal, že vás nachytáme, nestalo se, takže můžete hned vybírat i další otázku. Tak doplň číslici za 3. Tady se vám zalíbilo v tomhle oboru, doplň číslici za 3 bludišťáky. Dokážete doplnit a utvořit správné dvojice z těchto údajů a čísel? Jak to patří k sobě? C3, C1 a A2. C3 říkáte, B1 a A2. A není to správně, takhle to mělo vypadat. A3, B2 a C1. Tam jste se trochu sekli, nevadí. Soupeř dostává šanci, určitě bude rád, takže si vyberte tentokrát vy. Kapely za 3. Kapely a rovnou za 3 bludišťáky. Tak uvidíme, jak se vyznáte v hudbě. Doplňte názvy těchto známých světových kapel. Takže Rolling Stones, My Chemical Romance a Depeche Mode a U2. A je to tak. Nemám k tomu, co bych dodal. Takže nás čeká ještě jeden pokus. Pro kujony v této části. Vyberte si otázku. Kapely za jednoho. Kapely za jednoho bludišťáka. Znáte lídry následujících kapel? Utvořte dvojice. Takže trojka je Ačko, Bčko je jednička a dvojka je Cčko. Nespletli jste se? Ne. Zdeněk se v tom vyzná, je to tak. Získali jste tak i první nápovědu.
Máte 4 bludišťáky, soupeř zatím jednoho, ale všechno může být za chvilku jinak, protože vás vypustíme na lanovou dráhu. No ale ještě předtím prověříme znalosti vás, televizních diváků. Mám pro vás nádhernou otázku, hlavně pro ty, kteří občas chodí do kina. Zajímá mě, který film získal letos Českého lva v kategorii Film roku 2006. Maruška vám to pro jistotu ještě zopakuje. Víte, jak se jmenuje film, který získal Českého lva v kategorii Filmu roku 2006? Já myslím, že to ví každý. Víš to taky? Ano. Jasně. Napište nám na známé adresy vaše, pokud možno správné odpovědi, protože na 3 z vás čekají tyhle krásné česko-anglické slovníky. Já vám držím palce. Přiznám, že jak jsem se na začátku hrnul do soutěžení i s asistentkami, tak tuhle pasáž bych docela rád vynechal. Musím uznat, že tohle je opravdu zabíračka. Já bych si tak vybral třeba balancovník a ty vědomostní otázky, jenomže naše soutěžící na výběr nemají. Ti se tomu musí postavit čelem a já jsem zaregistroval u Modrého družstva jednu zásadní změnu. Zdeňku, ty jsi byl předtím tady nahoře na síti, jak to, že dneska? Mám úraz ruky, měl jsem ji zlomenou, takže... A z čeho to bylo? Z fotbalu. Z fotbalu. Nemůžu. A takže místo tebe Dáda? Ano. Dádo, myslíš, že budeš lepší než Zdeněk? No, já doufám. Troufáš si i na toho zlatého bludišťáka? No, možná. Je vysoko, co? Ne, no. Je, ale já myslím, že to zvládnete, takže se připravte. Držím palce i nováčkům, ať vyhraje ten lepší a myslím, že nemusíme vůbec na nic čekat. Jdeme nahoru! Tak uvidíme, jestli dojde na předpověď Dády, která říkala, že si troufá na zlatého bludišťáka. No, nebojte se, jedem, ještě kousíček. Tak nakonec byli šikovnější šuplíci. Dáda trochu zaváhala a tak se ze zisku zlata budou radovat červení. Příště by to chtělo rychlejší start. A rychle zpátky a diváci pouzbuzujeme. Ano, divácká kulisa je nesmírně důležitá. Hlavně nováčci by určitě potřebovali trochu povzbudit. Pro ně je to dnes premiéra a tak by bylo fajn, kdyby je fanoušci podpořili. Sbírání se dá urychlit a to tak, že ten, kdo je nahoře, utrhne bludišťáka a seskočí dolů. Tím pádem vlastně vytáhne svého spolulesce nahoru vlastní vahou. Co je důležité, správně se sesynchronizovat, aby to klaplo. No a to není jednoduché. Respektovat pohyb svého kolegy a pak už je to doslova hračka. Je nejvyšší čas vyrazit na první cestu přes lanovou dráhu. Nikdo z lezců zatím nedokáže odhadnout, jak dlouho to bude trvat, takže by to rozhodně měli zkusit už teď a moc jdou nahoru. Tak už jsme kompletní. Takže Kujolni a Kamil i se zlatým bludišťákem v těsném závěsu. Dneska to vypadá u modrých na traťový rekord. Ani Kamil nezůstává pozadu za červené družstvo. Krása! No, klobouk dolů, tak poprvé to šlo jako po másle. Takže se vůbec nebojím, že by to lesci nestihli i po druhé. Uvidíme, jakou zvolí taktiku a jestli teď počkají a nechají si naložit větší náklad, anebo hned vyrazí znovu. Modří už nečekali a Kamil od červených si nechává ještě pár kousků naložit. Modří zvolili jistotu a už nečekali na další kousky. Červení si ještě chvíli počkali, protože možná kalkulují s tím, že se nestihnou vrátit ještě po třetí. Je pravda, že v průběhu soutěže ubývají síly a tak to po třetí možná už nevyjde, ale tihle bludišťáci snad dorazí do cíle v pořádku. Paráda! Tak a ještě červení. Co se děje? Problémy? Rychle. 10 vteřin. No ještě kousek. Vyšlo to. 3, 2, 1. Dobrý. Obrovský potles pro všechny. Tak to jdeme spočítat, mrkneme se na to. 2, 4, 6, 7 modrých u modrých. A tady máme 2, 4, 6, 8 a zlatého k tomu, takže 13 bodů. Za
začíná to být opravdové drama. A ještě před námi 12 těžkých otázek. Dívejte se dál. Vzhledem k tomu, jak je celkové skóre vyrovnané, tak mi to nedá a půjdu se zeptat maskotů obou družstev, jak jsou momentálně na tom z toho vašeho pohledu, tak jak byste to zhodnotil, třeba tady to skládání? Tak myslím, že mi to jde velmi dobře. Mm-hmm. Máte na to, abyste byli rychlejší než soupeř? Tak určitě. Co říkáš na body? Máte mírný náskok? No tak doufám, že mi to vydrží. Bude to stačit, ty dva body? No, a ještě určitě něco přidají. Protější družstvo je velmi zkušené. No. Tak uvidím, no, nevím. Jo, ty jsi optimista, jasně. Rychle se mrknu ještě na druhou stranu, tady máme taky maskota. Tak co říkáš, body, prohráváte trošku? On se k tomu nějak nevyjadřuje, ale zkuste vy, jak to hodnotí kapitán? Dobrý zatím. A co to skládání, mrkněte ke stolku? Já si myslím, že bychom mohli být první. Jo? Jo. No tak uvidíme, už bude jenom chvilka, protože už jenom 12 otázek. Takže není moc času na nějaké dlouhé skládání, ale snad to bude stačit. Tady je první otázka. 11 polí a kino za dva bludišťáky. Víte, jak se jmenuje poslední film Otce a syna Svěrákových? Vratné lahve. Ano, jsou to Vratné lahve. Nováčci opět zabodovali. A my si dáme teď pro změnu dějepis na 7 za bludišťáka. Víte, který český panovník se oženil celkem 4x naposledy? Karel IV. Ano, Zdeňku, přesně tak. Naposledy to bylo s Blankou z Valois, byl to Karel IV. Tohle vám jde opravdu skvěle. Uvidíme, co s vámi provede další otázka. Teď 5 polí a bude to anatomie za dva bludišťáky. Znáte název největší lidské tepny, která... Aorta. Je to aorta, přesně tak. Který orgán aorta vyživuje? Vede vlastně od srdce k plicím. No, vede k srdci, vyživuje srdce, přesně tak. Teď tady mám otázku na 5 za dva bludišťáky. Bude to něco ze sportu. Naše úspěšná lyžařka a postava z Dívčích válek mají stejné jméno, jaké? Šárka. Ano, Šárka. Šárka Záhrobská. A nebo Šárka. Teď to bude velmi oblíbená chemie. Na 5 za bludišťáka. Zdeněk už se zaradoval. Který prvek se ukrývá pod latinským názvem aurum? Zlato. Je to zlato. Gratuluju. Červení zabodovali. Těžká otázka. 3 pole, mám jenom jednoho bludišťáka. A ptám se, ve které části lidského těla se nachází... Výborně. Gratuluju ke skládání. Vy můžete na chvilku přestát. A my dokončíme otázku. Ve které části lidského těla se nachází štítná žláza? Chrupavka. Ne, nemáte pravdu. Zkuste vy. Přihlaš se. Žaludek. Ne, je to na 3 písmena. Je to hrtan. Ne, jinak na 3 písmena. Je to krk. Přesně tak. Gratuluju. No a jdeme dál. Dáme si zeměpis na 6 za bludišťáka. Tato města leží ve stejné oblasti. Takže doplňte. Zábřeh nebo hranice na... Moravě. Moravě. Na Moravě, ano. Rozhodně se nejdřív přihlašte vždycky. A u zeměpisu ještě zůstaneme, tentokrát na 7 za dva bludišťáky. Znáte název nejlidnatějšího města Spojených států amerických? New York. Je to New York. Pořád minimální rozdíl mezi oběma družstvy. Uvidíme, co teď. 9 polí. Nabízím jednoho bludišťáka. Agatha Christie prodala na celém světě již několik miliard svých detektivních románů. Nic. Co chcete odpovídat? Nic. Doplňte název jednoho z nejslavnějších. 10 malých... Černoušku. Ano, super. Někdy prostě musíte vydržet, až přečtu celou otázku, jinak to nemá smysl. Hudba na 5 za dva bludišťáky. Víte, která bytost se udílí při předávání hudebních cen Akademie populární hudby u nás? Tálie. Není to Tálie, populární anděl? Hudby. Anděl. Je to anděl. Krásná soška anděla, kterou dostávají nejlepší zpěváci skupiny a tak podobně. Teď 4 pole a 1 bludišťák. Víte, která bytost je maskotem pořadu Pomozte dětem? Kuře. Je to kuře. Opět Zdeněk rychle zareagoval. A poslední otázka. Tak schválně, kdo bude lepší. Hudba na 5 za bludišťáka.
Luciana Krecarová je pravé jméno jedné známé Anaka. České zpěvačky. Anaka. Je to Anaka. Taky získala Anděla za rok 2006. To nejlepší zpěvačka. Tak bez vás, no když se tak dívám, tak ten stav je opravdu velmi těsný. Trochu s tím teď zamává ta úspěšně složená loď, pokud je složená úspěšně. A spolu s diváky to můžeme dokonce i zkontrolovat. Tak se na to podívejte. Tady je originál, tady je výsledek. Já s tím nemám žádný problém, všechno to sedí. Takže pro vás mám 5 bodů. Což bude určitě znamenat i další nápovědu pro Červené družstvo. My ale ještě než začneme hádat, můžeme doplnit stav vašich nápověd. Bodů máte dost. Je to takové docela strategické rozhodnutí. Takže, teď vám dám pár vteřin na rozmyšlenou a až řeknu, zvednete ceduly a ukážete, kolik chcete nápověd. Tak přemýšlejte a já vás poprosím, ukažte závazně počet nápověd, které chcete nakoupit, obě najednou teď. Červení chtějí ještě jednu, takže vy budete mít 7 a odečteme vám tím pádem 4 body za tu 7. nápovědu. Modří teď žádnou nechtějí, takže vy si můžete dokoupit třeba až během toho hádání, ale potom vás to může stát zase nějaký čas navíc. Tak, všechno důležité jsme zvládli. Teď přijde to úplně nejdůležitější. Postavte se zády k sobě a já vám rovnou přečtu dnešní zadání. Chci znát jméno člověka, který se ukrývá v našich indicích. Jdeme na to. Opět vám běží limit. Minuta a půl na to, abyste správně rozklíčovali jméno toho člověka, na kterého se ptáme. Chci znát jméno jedné jediné osoby. Dobře si prohlédněte vaše nápovědy, ty by vás měly navést. Homer. Není to Homer. Červení, je, rozbalujte rychle. Já vím, to ty sestry, těch... Koho? Tvoje sestry? Sestry Simpsonovi, to je Marč. Ne, ne, nejsou to ani sestry Simpsonovi. Chci znát jméno člověka, je to jeden člověk, na kterého se ptáme. A doufám, že i šuplíci se přidají s nějakým pokusem. Jednu nápovědu chce Modré družstvo, odečítáme tím pádem 3 body. Než je rozbalíte a červení, jak jsme na tom? Penelope Cruz. Nemáte pravdu. Nemáte pravdu. Ještě pořád máme. Marť. Taky ne. Už opusťte Simpsony. A přemýšlejte dál. Jeden jediný člověk, jedna nápověda. Taky jste mohl říct hned, Zdeňku. 4 body dolů pro Modré družstvo odečítáme. Angelina Jolie. Taky ne, taky ne. Ještě máte chvilku. Rozbalujte. Brad Pitt. Brad Pitt. Jo! Vy jste byli tak blízko, červení. No, někdy to tak hold je. Tak, teď mi řekni, Zdeňku, co vás pořád vedlo k těm Simpsonům. Tak Thelma, tohle. Thelma a Louis, jasně, a Springfield ještě, tak to chápu. Tak, proč tady máme Springfield? Asi pochází narodil. Přesně tak, to je místo jeho narození. Pak tady máme, kapitáne, asi narození. Datum narození. Thelma a Louis, když se ptáme na Brada Pitta, je jeho první film. Tahle věc, tento název. On asi tam hrál? To je zase jeho nejnovější film. No a pak tady máme jako nenápadnou... Mr. Mrs. Smith jsem hrál. Přítelkyně. To je dokonce, ano, ale jeho manželka, že jo. Angelina Jolie to právě říkali tam vedle. No a pak je tady ještě jméno, William Bradley. Kamoš? Kdo myslíš? Jeho kamoš. To není jeho kamoš, představ si, že tohle je jeho oficiální jméno, že Brad Pitt je to jméno umělecké. Dobrý, ne? Aha, OK. Tak, a ještě tady máme jednu nápovědu. 7 let z Tibetu. No, tak nechápu, jak vás tohle mohlo navést na Simpsony. Zde někdo tady vyjmenoval kompletní rodinku. No ale bylo to ofous, co říkáte? Soupeři už tady provalili tu Angelinu Jolie, no a kdyby z toho náhodou ještě napadlo, že to mohlo být třeba i manžel, tak to mohlo být úplně jinak. Ale teď vám připíšeme 15 bodů! Tím pádem je to naprosto jasné, stáváte se našimi vítězi a drama pokračuje, ještě budeme balancovat do ceny. Prohlásit, že teď přišla moje chvíle. Nabízím tady vítězům, že bychom místo vás balancovali s holkama
Nám to na začátku šlo, myslím, že se skoukal, ne, Zdeňku? Jasný, beru. Bereš, jo? No škoda, že to nejde, v pravidlech to bohužel nepovolujeme. Tak ale bylo by to dobrý, ne? Možná, myslíš, že jsme na tom líp než vy? Si jo. Teď zase se vrací, chápeš, po týdnu, ten nepříjemný stres, vidíte právě před sebou balancovník, čtyři kuličky, čtyři otvory, zase to bude špatně, zase ta minuta nebude stačit. Bude, tentokrát jo. Bude. Máte na to? Určitě. Dobrá. Ještě se chvilku můžete koncentrovat. Co nám řekne kapitán družstva, které skončilo na krásném druhém místě? Stálo to za to tady v Bludišti? Jo, určitě. Se tváříš tak nešťastně, ale... No tak chtěl jsem vyhrát. No tak já vím, to tady chce úplně každý, ale my vás nenecháme odjít s prázdnou. My vám dáme tyhle krásná trička. Myslím, že vám můžeme i zatleskat. Dneska to bylo rozdílem jedné manželky. Tady jsme se na Brida Pita. Vy jste uvedli jméno jeho manželky. Škoda, že ta osmá nápověda, kdybyste si ještě vzali, tak už jste to možná věděli, že tam byla i ta fotka Brida Pita. No ale myslím si, že to stálo za to. Rád vás zase někdy přivítám, třeba v jiné sestavě. Vy se připravujte. A pro vás tady mám výsledky divácké soutěže. Minule jsme se ptali, jak se jmenuje jeden z nejslavnějších obrazů ženy, který si můžete prohlédnout v pařížské galerii v Louvru. No a správná odpověď zní Mona Lisa. Výhercům posíláme česko-anglické slovníky a pro ty, kteří u nás ještě nevyhráli, tady máme další šanci. Ptám se, otázka je jednoduchá. Víte, jak se jmenoval film, který získal českého lva v kategorii film roku 2006? Není to tak dávno, zavzpomínejte a napište nám název tohoto filmu. Opět pro vás máme česko-anglické slovníky a myslím si, že je to úplně jednoduché, protože adresy už určitě všichni znáte. No a teď se pojďte mrknout, jak to podruhé půjde Zdeňkovi a jeho modrému družstvu. A už to začalo. Teď. Důležitá je ta bílá kulička. Já čekám, čekám. A špatně, takže roztáčíme znovu, pošlete mi je rychle. Říkám tu bílou kuličku jako první. Ještě vydržte, musí to jednou obtočit. Počkej, teď. Žádné prudké pohyby, to už jsme si minule říkali. Tak jako my na začátku. S holkama pěkně pomalu. Bílou, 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 dobře. Uznáme to, to bylo skoro současně. Teď jste využili té bílé kuličky. A už jenom zhruba 20 vteřin. Ještě kousek. A je to tam! Pěkně! Kapitáne, v čem je ten zásadní rozdíl oproti minulému Bludišti? Že to byla halus. Že to byla halus, přiznáváš to takhle upřímně. Já teda doufám, že to nebyla jenom halus, že se zlepšujete trvale a že po třetí to bude lepší a že to budou třeba ceny rovnou zlatého Bludišťáka, ne? To je jasný. Dneska tu máme ceny stříbrného Bludišťáka, ale patří vám zaslouženě. To je výborný. Takže... Vy, kteří přijedete příště, už aspoň víte, proti komu nastoupíte. Bude to tohle modré družstvo, dvojnásobně úspěšné. Moc se na vás těším, stejně jako na diváky. Mějte se báječně a pamatujte si, kdo nezabloudí v Bludišti, ten se ani v Hlučíně nestratí. Ahoj! Gratulace!